Aha, máme spoustu taninů. Takže, oni už to vyrábějí. My to ani nevoznámějí a rovnou to dělají už. To je výborný. Tak, a můžeme dělat pak tohle. Z jedné kůže můžeme dělat dva oblečky. Light outfit made of leather. Lehký outfit. Teplý outfit. Pojďte vyrobit pár outfitů a naši nejdůležitější obyvatelé vesnice budou mít nový módní outfit. Doktor kopíruje Steraka, taky má metr a půl. Co, Sterak je trpaslík? Hele, hoši, začínáte mě tady znervozňovat, vy dva mamuti. Nebo mamutice. To jsou dvě mamutice, jako, to je progresivní pravěk tady. Máme tady lesbický vztah, který dvě mamutice adoptovaly malý mamutče, a který teda má nulovou staminu. Když má nulovou staminu, tak by teoreticky mohlo být snazší ho ulovit, protože nemůže tak utíkat, ale není, evidentně. Počkáme, až zestárne i tahle. By bylo dobrý, kdyby šlo nějak tímhle pohledem odfiltrovat mrtvoly. Aby jsme tady mohli jako vidět, co je mrtvý a co si můžeme jenom tak jako nadrzo sebrat. tohle je fajn, to se mi líbí, jak přidali. Takže adult male, reindeer. No, vidíte to. Tady zabijeme zase Rudolfa. Jak se jmenou ty další? Ty jsou tři male, female. Počkej, ne, seřeďte to. male, female. Tohle to je young, tohle to je adult. Tak zabijeme adult female. Proč zabijeme jenom ženský? Ještě osočí nějaký feministický spolek. Ano, Sterak je trpaslík. Já nevím. Já jsem Steraka, možná jsem ho viděl jednou. Na nějakým videu. What the fuck? A David Attenborough nám přináší příběh přírody. Dvě lesbické mamutice zápasí s medvědem. A tři malá medvíděta jsou právě sama. Nemají se jak bránit. Jsou zraněný tyhle? Wow. Ryb medvěd, díky. A bychom zvládli jako zabít, ale pak na nás zautočí tahle, co? Stará lesba. Pár feministek znáš, chceš nějaký poslat? Ne, pryč! Ne, díky, ne. Já jsem po několika letech ve Steam knihovně stáhnul Far Cry 3 a musím říct, že to naprosto geniální. Já jsem Far Cry 3 nehrál nikdy. Ani 4. Ani Primal. Hrál jsem 1, 2 a 5. Ale co jsem slyšel, tak Far Cry 3 byl jeden z těch jako lepších. Všichni na něj, ale pičkej, tak schválně, jo. Uga. Pojďme, co vyrábíš? Ty máš ten. Tady taky, pojď. Ty máš harpunu, ale máš taky oštěp. Co vy dva? Vy jste obchodníci. To se vykašlete na obchod. Ten jde tam to zpracovat. Tři by mohly stačit, ne? Nebo ne? Co? Bumba. Ty jsi taky tady? Pojď sem, kam jdeš. Ah, dvojklikem se zrychlí. Člověk vždycky odhaluje něco nového. To je super. To mi neřeknete třeba. Vy mi toho neřeknete. Buď to tolik nevíte, anebo si spoustu věcí necháváte pro sebe. Jaro, co tady můžeme sbírat? Nic ještě. Tak, pojďte zabít mamuta. Jsem si možná měl vyrobit prvé... Hele, jak se plíží.
Počkej, počkej, kam jdeš? Ty taky jdeš lovit. Nebo můžou jenom tři na jednoho? Jak se prý? Pal! Co se to kouká? Pojďte. Zapte ještě to mládě. Je zraněný. Stejně by to zabil tady nějaký predátor, jeden z těch medvědů. A pro nás v našem případě to bude aspoň rychlejší. Možná to bude chtít další sušičku masa. A chatku by to chtělo mimochodem. A obchodníka. Tak, obchodníku, co máš? Ale koupíme ryby nějaký, koupíme chleba. Pojď sem, koupíme maso, koupíme ryby. Oh, má velmi nízkou tu. Koupíme kůži. Koupíme i tuhle kůži. Kolik máme teda věcí tady vyloženě? Jedno, wooden spear. My jsme neudělali moc nástrojů, to je právě akorát ten problém. Shite. Bone harpoon si můžeme dovolit, protože máme teďka kostí dost, wooden spear a tohle, tak. Cool, Dankeschön, auf Wiedersehen, čau. Je tam systém sběratelských sošek, které jsou rozházeny po mapě. Jo, super je, že se ti ukazují postupně na mapě, ale jsou strašně dobře schované třeba. Jsou v jeskyních nebo různých puklinách, porách, musíš nejdříve najít vchod a tak, nebo na ostrovech. V moři, kam musíš doletět na glidu. Já jsem to viděl, jak to kdysi, ale taky jsme ho zabili. Jak to kdysi někdo hrál, takže to bylo super, no. Vím, že ta trojka patřila k těm jako lepším. Jak to má cenu stavět, jako? Tady druhořadý občané. Tak. Můžou být záplavy třeba tady? Uvidíme. Tak, jak nám to stouplo. Zabili jsme mamuta. Zásoby jídla. Bum. Budeme mít kůže spousta i. Jak jsou na tom skladiště. Ty vole. Wow, máme spoustu toho. Máme spoustu vědění. Tak. Má cenu toho psa teda? Jste mi to nikdo neřekl. Hlavně je to simulátor tetování a těžkých drog. Vyzkoumáme všechno a pak přejdeme na mezolitik teprve. Okay. Zkoušíme si to. Domestikace psa. My jsme teda vlka ještě neobjevili, takže nám to bude asi víceméně k ničemu, ale... No, k ničemu a nebude to... Počkej, že by... Problém vlků je, že jsou šedí a problém kamenů je, že jsou šedí. Šedí, takže mají výborné maskování, ale tohle nebude vlk. Tohle nevypadá jako vlk. A máme léto mimochodem, tak pojďme sbírat. Můžeme označit tohle? Nemůžeme, tak ok, tak nic. Pojďme sbírat. Máme tady někde... To je Natanin. Když to tam necháme bejt a není co sbírat, tak to předpokládám nežere lidi. Že jako, že tam nebudou pracovat. Škoda, že na to nejsou klávesové zkratky na tyhle instity, že bych to teďka všechno označil a oklikal, ale já to nechci dávat ty zóny, pojďme to odklikat všechno asi. No ano, spousta věcí ještě ne to, já nevím, kde to dozraje, kde to bude, nebude. Hrušky. Tak, postavili jsme 5 stanů. A to jsme dostali. Bodíky. Krása. Máme 5 bodíků, výborně. Wow. Můžeme postavit spiritual totem. To si postavíme. Wow, to je pořádný totem. Tady přímo. Další mamut? To nevypadá jako mamut. Koně. Ty vole. Počkej, Tarzane, kam jdeš? Varkal. Varkale. Se, jako na to, jak se tady ty šelmy pohybujou tak mezi náma, tak se divím, že mi nesežrali ještě žádný dítě.
A evidentní. Teda možná, ne, oni to staví, aha. Už jsem myslel, že teda tohle z toho, u toho může tu svou potřebu vykonávat jeden človíček, ale tady to může to udělat víc lidí. Evidentně asi ne. Možná to můžeme recyklovat, co, až tohle co dostavíme. Bude ideální. Kde můžeme domestikovat koně? To bude až později, co? Koza, ovce, prase, dobytek, koně. Okay. Doba bronzová. Tohle to můžeme recyklovat. Dobrá. Co jdem ještě udělat je, že já si jdu odskočit. Tak vydržte, za chvilku jsem zpět. Pejsek! Dogo! Zabít? Proč? Aha, oni mi přijdou potom... Oni se prostě k nám připojí. Aha. Hype židle. Židle stream. Jak si je prohlíží? Ochočená. Už máme ochočenou. Ona je už ochočená. On je ona. Teda ona je on. Aha, výborně. Tak jo. Co teď? Co teď a co potom? Kapacitu pro lidi máme, nějaký jídlo máme, bobule máme, jídla máme teda víc než dost, ale to je to sušený hlavně, teda to, nebo uzený, nebo jak suše. A... Jídlo nějakou dobu vydrží, jen mě teda furt trápí ta věc, jakože zdali oni, a což teda jsme zjistili, že asi nedělají, že neberou automaticky to nejvíc zkažený jídlo a tudíž... To možná bude docela problém pak při vyšším počtu asi obyvatel možná, nevím. Pojďme dělat, co je léto? Leto. Pojďme ještě... vyrobit nějaký ty nástroje, abychom měli s čím obchodovat, když tak. Tady vůbec nic není. Tahle sezóna byla docela... špatná, to asi nestíhnou všechno. To asi všechno nestíhnou to. A ryby vlastně jsme... Jasně, úplně jsem vyjel tyhle do... Oni dělali nějaký update s kamerou a... ryby jsou v pohodě, proč nerybaříme? No máme harpony. Okay. Máme dělat nástroje. Klacíku máme dost, pojďme udělat nějaký tyhle asi obyčejný zatím nástroje, aby... Jsme měli kostí, máme, kostí máme taky dost, pojďme udělat všechno. Tak, a ty kůže, že jo, by to chtělo nějaký, ale teď už je jedno, oni si to berou jenom v, ne, to můžeme tady, jo, oni to dělají automaticky vlastně, leather, ale tohle. A oni si to berou na sebe jenom v létě, že jo, takže leather outfit. To ukazuje 4, jakože máme 4, nebo že to má někdo na sobě? Ten čuník tady. Ona to má na sobě, aha, takže to ukazuje asi evidentně i ty, co to mají na sobě. Ok. Čtyři v zásobě? No ale tady nikdy nejsou 4 v zásobě. Tady jich je 13 tělen z těch. Ok, to vidíme. Zvláštní. Jo, tady mám přiřazený 2, takže to ukazuje, co budou dělat. Sbírat tohle. Ok, super. A jo, tady byly někde ořechy? Tady jsou ořechy. Dřevo možná. Birch. Beach. Beach.
Book, ok. Far Cry 3 je takový velký rollercoaster of emotions. Po ostrově je taky rozeseto 20 mrtvých japonských vojáků z druhé světové války. Těch by mi za normálních okolností nebylo ani moc líto, ale mají u sebe dopisy, které si můžu přečíst a jsou v nich strašně emočně znabitý příběhy. A no, no. Pak zjistíš, že všichni vlastně byli jenom lidi. Počkej, to je nějaký divný prase tohle. Myslím, že jako lovit asi úplně nemusíme. To je náš pejsek, nebo to je... To je korgi, nebo co to je za... V pravěku korgi. Dá se nějak jako ovládat? Můžeme vám podříznout leda. Tak, můžeme něco stavět ještě, co jsem odemkl všechno. Spoustu věcí jsem odemkl, ale nic nového stavět nemůžeme. Takže máme smolíka a musíme čekat na tomhle. A dobrý je v tomhle případě si asi, to je asi dobrý, si vzít tady tohle z toho manage a podívat se na, ne tohle, ale podívat se na milestones, knowledge progress se podívat a zjistit, co vám rychlejc přidá bodíky do progresu. Takže my bychom třeba mohli ještě postavit 2 sušičky na kůže, 3 sušičky na jídlo, ulovit jednoho ibexe, ulovit 2 muflony. Tohle co se předpokládám furt resetuje, ne? Ty animals, žeby, vlk, cave lion. Předpokládám evidentně za... tady mám 2x knowledge. Myslím, že... Jo, on jich je 5, ok. Každý voják jenom maso do mlínku, do kterého natloukali, že jde zabít a umřít za správnou věc. No, no. Pojmenuj ho? Koho? Psa? To jde? Lidi nejde pojmenovat, ne? Nebo... Jde? To jsem se vás ptal, nikdo mi neodpověděl. Nebo jsem si toho nevšiml. Což je vaše chyba. Ne, ale... jak je pojmenuju? Co musím ještě vyrobit, abychom měli, kde to sakra je? Tak. Sedm harpun, jasně, tři harpuny kostěný a 5, čtyři kopí dřevěný a 3 harpuny. Dobrá. 4 kopí. A 3 harpuny. Tak, to by nám mělo přidat nějaký bodíky a měli bychom... To ne, ale jen tak. Tak to pojmenujte vy, čete. Jak se bude jmenovat? Až hafánek. Tady. Hafík. Máme tady pesana. Co se k nám přidal od nikuď. Prostě přišel. A to je zase jako hezky, tak jako možná hezky vymyšlený, že prostě k vám přijde. Bouřka, skvělý. Může mi to zapálit věci? Asi jo, co? Co můžeme ještě třeba jako sebrat, ulovit? Mara 37, vítej, díky za follow, vítej. Co můžeme ještě sebrat na podzim? Máme nějaký... Protože tam je jenom jeden strom s ořechama, což je docela... To bylo jenom tady. Co to bylo vůbec za strom? Co to je za strom? Česnat, ok, dobře. Že se ptám. Dá se kliknout dvojkem, ale já myslím, jako, že mi to označí všechny. Aha. A tam nic není. A my bychom je stejně viděli vizuálně, přesně jako tady. Jep, pozbírejte to. Dobrá. Moc daleko asi nebudeme chodit. Kůže, jedna kůže, proč ne? Tam nechali.
Dá se nějak ještě jako... Nedá se označit víc. Nazdar, Maro, nazdar, Ladule. Bouřka může zabít panáčka? Ježišmarja. Hele, to vypadá jako žába. Že jo? To vypadá jako žába. Máme sochu velké žáby. Budeme vzývat náboženství... No, teď už to nevypadá jako žába, ale tady z tohohle úhlu to vypadá jako žába. Budeme vzývat náboženství velké žáby. pojďme to zrychlit. Výborně, takže jsme dostali za ty kopí dřevěný a dostali jsme za ty harpuny, takže máme 5 a my nám to naprd, protože potřebujeme 15. Tak jo. Co dál potřebujeme? Co dál můžeme? Nazbírat ořechy, jasně, to je pozdě. Nazbírat polena, ok. Klacíky, ok. 8x biface ještě vyrobit. A 5x Bone Spear můžeme udělat. 5x Bone Spear. Pak je to z 10 na 100, ty krásu, to je velký skok, ale to je sakra velký skok. Outfity můžeme udělat. No, leather. Můžeme udělat ty leather. Ale zase jich budeme mít dost. Pojďme to postupně asi, nebudeme to úplně hrotit. A co jsem to ještě říkal, co tam bylo? Ty Bone Spears, jo? Myslím, že tam byly. Nebyly? Byly? Byly či nebyly? Byly, Bone Spears. Jasně, 5x Bone Spear. OK. A dej mi 2. Dej mi 3, tak. Nazdar. Jo, papa, co je? Pičkej, co je ti? Co? On je nemocnej. Ten pes je nemocnej. OK. Co to znamená, čete? Dá se vyléčit? Nebo je ta nemoc přenosná na nás? Nebo prostě jdeme kuchnout? Ty nevidíš, má zlomený srdce, no za chvilku bude mít zlomený vaz. Nedá se vyléčit? A může nás nakazit? Pomazlit? Ale to je nemoc psí, ta na člověka nejde, ne? To je nemoc psí? Ne? Tak, okay, no. Tak jo, tak skvělý. Tak, pejsku, papa. What? My máme 2 psy? What? My jsme měli 2 psy? Ach jo. Tak jo, no, tak už nemáme 2 psy. Hele, jak to tady dělají, tyjo, to je super. Zároveň. OK, takže na té kládě, prostě na tom místě, poslední pes zemřel. No jo, no. A co z něho můžeme mít? Maso, výborně. Na jedné pozici můžou vyrábět jeden druh věcí. Jo, to znamená, kdybych tam zadal ještě, kromě, jsem tam zadal tu kůži, nebo ten outfit, oblečení, dal jsem tam kopí, kdybych tam zadal ještě něco jiného, tak to budou dělat 3. Ale on tam byl celkem 5 věcí, jo, takže to není jako, že by 3 dělali 3 věci. A co je dobrý. Ancient Bison. OK. Jo, to není jakože starý. Tak starý, až je nazvaný Ancient. Oprava, měl si 2 psy. A teď máš jídlo. No jo, no, maso na guláš. Obchodník, máme obchodníka. Obchodníku, co chceš, co mi dáš, co máš? Pěkný prd máš, kamaráde. Kolik stojí kosti? 2. Ha. Vezmeme 2 kosti. Za 6. A uděláme z toho 2 harpuny. Že jo. Na jednu harpunu potřebuju 1 kost. No. What? My koupíme 3 kosti, dobře. Koupíme 3 kosti. A z 3 kostí můžeme udělat 3 harpuny. Takže z 8 uděláme 30.
Aha, ok. To je dobrý. Jídlo pro jistotu, kůži klidně. Víc asi nechci. No, možná tohle, aby to bylo zaokrouhlený, tak. A dáme ti ty dvě harpuny. Díky. Tím obchodem by se podle mě mělo zvedat tohle. Ta prestiž. Jako, jestli se nezvedá, tak si myslím, že by se tím měla zvedat. A pokud se zvedá, tak je to dobře. Protože přece jenom je to tím jako, oni mají dobrý věci, oni s náma obchodujou. Tam bychom se mohli přistěhovat, že jo? Protože ta prestiž ovlivňuje, jestli se k vám někdo přistěhuje. Máme dost jídla. Jak můžeš zabít svého domácího mazlíčka? To nebyl domácí mazlíček, to byl domestikovaný mazlíček. To je rozdíl. Ten nesměl dostanu. OK. Potřebujeme 10 stále. Tak jo, tak nic. Musíme odemknout. Co můžeme dělat? Jak to odemkneme? Výborně, to jsme odemkli. Tak, co dál? Outfity. Takže ještě dva kožený, 4 ty skins. OK. No, to se počítá, i když to koupím. Aha, OK, to je dobrý. Sling. Už ty. Pojďme udělat víc a pojďme, co tam bylo. Boha, si to nepamatuju. Outfity. Dva kožený a 4 normální. Dva kožený a pojďte to udělat dopředu, ať to máme. I tak furt je to pes, no jo no, a tak, co mám dělat, no? Postav stany a sušák na jídlo? Víc stanů ještě? Lidi. Noví lidi! Aha, postavím stany. A další sušák na jídlo? Stany už máme do toho. Dva sušáky na kůže a 3 sušáky na jídlo. Úžasný obchodní artikl jsou ovce, vlna se dobře prodává, ok. Rip love z tvýho streamu, co? Takže to stavím, dvakrát skin dryer a... totémy bychom mohli postavit. A 3x food dryer. 2x skin a 3x food. To nezůstane. 3x food je takový jako... Co to stojí? Ale prdla jsi furt. 10. To bude docela náročný, s tím budeme čekat. To bude zima? Tak si třeba vysleč ten pitomej kožený outfit a vezmi si něco teplýho, ne? Tak schválně jde. Jde se převlíknout? No nejde se převlíknout. Proč se nejde převlíknout? Jdi si převlíknout. Máme oblečení vůbec? Máme kůže vůbec? To jsou ty nový. My nemáme kůže asi, co? My nemáme kůže? OK. Už máme kůže. Ale další pejsek. Cool.
No jo, my jsme použili kůže, ve všechny kůže jsme použili na stavbu toho stanu a to oblečení. Teda těch tělech, blablabla, praků. A jsou ty lidi vybavený prakem? Je tady nějaký přehled, jakože ukazující, co ty lidi mají u sebe, jako výčet těch lidí? Takhle jakože jméno a co má na sobě. Jméno, co má na sobě. To by se mi líbilo. No to, na to někdo... Ať na to udělá někdo mod. Pojďme lovit ještě dál, protože budeme potřebovat víc kůží teda. Budeme muset ulovit tady čuníka asi. No jo, ale když dám tohle, tak to vyšle jenom jednoho člověka, ne na lov. To nevyšle víc lidí. Tady by možná chtělo jako role mít. Minimálně na ten lov asi by to chtělo. Pojďme ulovit všechny. Že byste se jako rozeběhli? Ne, to funguje jenom na... Ne, pojď sem. Tak. Tak. Musíme blízko. A ten, oni jdou jenom dva, ne, tři jdou. Okay, dobře, v pořádku, tři jdou. Ta zvířata, co neutočí, může jít i jeden člověk. Já vím, ale oni většinou utečou. Nebo teď jsme měli sérii takovou... Jo, to je přesně problém. On první zautočí dřív. Týpek zautočí dřív a... Počkej, jo, to bude micro tady. Pojďme k tomu a... Cool. Jde ten druhej. No, ten ještě tady, tak nic. A to byl první čuník, kterýho jsme ulovili. Dobrá. Myslím, že čuníci jsou takový... Měli by být nebezpečnější teda. Na lov. Nemají praky, to se prase chytá blbě? V pohodě, stačí k tomu přijít blíž. Hele, 13 bodíků už máme. Cool. Jo, a tohle můžeš přestat asi dělat, kamaráde. Nech nějaký kůže normálně na to. Já tady můžu vlastně nastavit tohle z toho, že jo? Ne. Tohle z toho jsme se tady bavili o to minule, tohle z toho. Production limit for leather, 75 populace. Já, můžeme nastavit. A nebo 100% populace? 100% populace to znamená, že pro každýho vyrobí jeden, že jo? Předpokládám, že tomu tak jako rozumím dobře. Což teďka nechci, tak. Jo, a musíme čekat, až se nám usuší tak jo. Nemají praky. A praky by měly mít někde, kde máme praky, sakra. 16 praků, kde jsou? Proč si to nevezmou? Dá se to nějak? A to je přesně, proč chci vidět seznam všech lidí, co mají u sebe. Teď musím takhle jako odklikávat. Prohledávat, protože vím, že někdo měl ještě... Tenhle má prak. Okej. Okay. Tenhle má prak. Okej, okay. Dobře. Tak příště uděláme takovou kombinovanou party. A někdo půjde s prakem a někdo půjde s kopím. A nebo pošleme jenom lidi s prakem. To by jaký šlo. Tak, 10 outfitů jsme vydobili. Výborně, to bylo rychlý. Noise. Takže ty by se měli oblíct. Máme dost. Nikomu by neměla být zimínka už. Kolik je stupňů? Minus 2. Máme dva pejsky. Cool. Tak, 14. Pracujeme na 15. bodíku nebo nepracujeme? Asi nepracujeme, co? Co může být 15. bodík, tohle. To je asi nejrychlejší. Nebo ulovit i Bexe, to bude rychlejší. A nebo muflona. Jaký muflon tady?
Těch pazourků jsme zatím moc nenazbírali. Hmm. No nejrychlejší bude asi ulovit Ibexe nebo Muflona, teda jestli tady budou někde poblíž, ale... Tyhle zimy asi ne. OK. Kdo má ty? Ty máš? Ty nemáš? Ty máš. Co jdeš dělat? Going to crafter. A to se vykašli. Tak. Pojďte ulovit Muflona. Chci vidět, jak lovíte Muflona. A ona má ještě kopí. Ono to bude lovit kopí. Pojďte blíž. Ulov si mamuta kvůli bodíkům. Já jsem se na to vybodl a oni pak zmizeli. Já jsem mamuty lovil už, ale musíme ještě ulovit ten zbytek. No, tam ještě tři mi zbývají. Tak teďka tady žádnej není. Počkej, nezdrhej. Pal. A výborně, cool. Tak, jsme získali, takže máme bodík a můžeme odemknout mezolitik. No, potřebujeme na všechno ostatní 7 bodíků, sakra. Můžeme kopat studny a můžeme sbírat vodu, to je krásný. Uga, čaga. Máme spoustu. Máme vesnici tady pořádnou už. Hezké. No dobrá, to jsme postoupili do mezolitické doby. To je fajn. Hned máme zase další 2 bodíky. Jo, to jsme... Protože jsme odemkli spoustu věcí, tak máme spoustu bodíků. Přeprava... vysoce zvýší efektivitu vaší osady. Některé suroviny, jako jsou polena a kámen a měď a cín a železo, jsou těžké a těžko se přenášejí. Jenom dospělí to můžou přenášet, jasně, a to velmi pomalu a pouze jednu surovinu zároveň a s postižením na morálce. OK. Aha, proto jim klesá. Sáně a vozíky tenhle problém řeší a umožňují transportovat několik těžkých surovin najednou mnohem efektivněji. Výborně, děkuji ti, rádce poradce. Takže příště budeme muset zapracovat na saních. Ideálně, ale myslím, že největším dalším krokem je... Až tohle nám umožní sázení, ne? Nebo ne? Domestication, ride domestication, to je až tady, ne? Nebo kde můžu sázet? Pěstovat respektive. Tohle je podzemní, co máme tady? Tady máme stone polishing, tady máme... Budeme vyhlazovat kamení, okay. A tady budeme dělat lukostřelbu, to je krásný. Zpracování obilí. Zpracování lusků, luštěnin asi teda, řekněme, a to jsou sáně. Hned po tom prvním, jako hned tady. Required for flour and bread. Baking, ale to je až tady baking. Okay. Brewing. Je zajímavý, že udělat chleba je až později, co něco uvařit, pivo udělat. Tf. What? Potom za 15? Po tomhle? OK. Dobrá. OK. To je asi takový jako další krok zásadní. Vladíček 345, vítej, díky za follow, vítej. To je asi takový zásadní další krok, který tady prostě podstoupíme a budeme muset tady někde vytovat. Ale máme tady hezký plácky na to. Myslím, že tímhle směrem bychom to mohli vykácet lehce, kromě těch ovocných stromů, a tady se dál nějak jako rozšiřovat a tady mít plácek na pěstování nějakých surovin nebo něčeho. Ryby nám docházejí, protože tady už asi půl roku chytám na stejný... Na stejném místě ryby. Co je tohle, proboha? Chlupatej nosorožec, okej. Okay. Dobrá,
A jo, myslím, že jsme se posunuli trošku, zjistili, jak to funguje, jak se to hraje. A vám děkuji moc za rady. Neocenitelné. Je jich spousta. Budeme dál pokračovat v tomhle, to mě baví. Možná hnedka ve středu. Možná hnedka ve středu bychom, protože já to nahrávám. Já jsem myslel, že to zpracuju na videa, jakože se stříhám jenom a pak čau. Ale možná z toho uděláme normální sérii, protože možná to normálně rozstříhám na jednotlivý krátký videjka. Uvidíme. Uvidíme. Možná to sledujete právě na YouTube. No, ale pro dnešek vše.